jedna dlouhá moc, konec dva. 50. Pravá dva dlouhá. 60. A pravá 4,70. Pravá 4,70. Levá jedna, konec tři, bláto dlouhá. Váže levá 4, bláto 80. Oj. A levá 200. Pravá 380. Pravá 500. A levá 5 dlouhá, váže levá 2. A váže levá 550. Levá 1,50. Pravá 4 bláto, 40. Levá 4 krát váže pravá 5 dlouhá tyč, 180. Pravá 5 dlouhá tyč, 180. A brzda pravá 7 tyč, váže levá 1,200. A levá 4 dlouhá tyče, konec 6, váže pravá 3. 350. Pravá 3, 350. A levá 2 váže horizont 70. A levá 4 tyč 80. Levá 4 tyč 80. Já jsem špatně, že jo? Levá co? 4 tyč 80. Nevím, kde jsem teď. Jo, přes horizont. Ten traktor teď. Horizont něco. Levá 4 tyč 80, pravá 3. Váže levá 1, váže pravá 4, bláto, jo, 100, sorry, pravá 3, váže levá 1, 70, pravá 4, váže levá 3, tyč 100, levá 2, 60, a horizont 150, pravá 1. Pravá 1 váže pravá 3 přes 40, hobná hlavní 50. Levá 5 váže pravá 1, 180 oči. A pravá 2 váže pravá 3 dlouhá, váže levá 5 tyče, 50. A pět tyče, 50. Levá 2 váže pravá 3 bláto, 40. A pravá 1 100. Levá 1 90. A levá 2 200. A levá 4 150. Pravá 6 tyč, váže pravá 1 dlouhá, 90. Pravá 5 krát, váže pravá 2. Pravá 5 krát, váže pravá 2. Váže pravá 2.
Pravá 1,70. Pravá 1, váže levá 8, bláto 40. Pravá 4,70. Levá 4, váže pravá 5, kat 90. Levá 6, dlouhá 50. Levá 6, dlouhá 50. Levá 3, váže pravá 5, dlouhá moc 70. Pravá 1, 200. Pravá 1, váže pravá 2,30. A levá 6, dlouhá 250. Pravá 6, tyče, váže pravá 2,60. Pravá 3, tyč, váže levá 4. A váže pravá 2, tyč. Nej, váže levá 2, tyč. Váže pravá 3, tyč. Váže levá 3, tyč. A váže pravá 3, dlouhá 60. Levá 8, dlouhá bordel 50. Pravá 2,60. Pravá 3, tyč, váže levá 1,90. Levá 1, váže pravá 1,40. Levá 4, váže pravá 3, dlouhá, váže levá 2. Váže pravá 1,180. A levá 1,300 oči. A pravá 4, tyč, 300 oči. A u smrku brzda pravá 1, do pravé 9. Váže levá 1. Váže levá 3, váže levá 9, váže pravá 1, 250. Váže levá 1, 80. Pravá 1 a levá 3, 250 a retarder zprava. Retarder zprava 100. Pravá 2 přes horizont. Váže levá 2, 70. Levá 2 váže pravá 3, 40. A levá 1 přes 40, pravá 5, 70. Pravá 4, dlouhá 120. Joj, pičo. Pravá 4, dlouhá 120. Levá 1, 30 a bude brzda levá 6. Váže pravá 1, dlouhá. Váže pravá 1, dlouhá. Váže levá 1. Váže pravá 1, 100. A pravá 3, konec 2, 50. Tyjo, štěrk. A pravá 2, 200 oči.
a brzda. Brzda levá, 5 tyč, 50. Pravá, 2,70. A pravá, 2,80. Levá, 1, dlouhá, 60. Levá, 3,70. Levá, 3,70. A levá, 5,30. A pravá 8, váž levá 2. A váže pravá 1. Váže levá 1. Váže pravá 3. Váže levá 1. Bordo. A váže pravá 4. A váže levá 2, 40. Pravá 1, 120. A horizont váže levá 4, váže pravá 2, váže levá 1,50 a pravá 2 váže levá 1 přes horizont 220 pravá 1 váže levá 5,30 váže pravá 1 100 pravá 3 přes 110 pravá 4 50 levá 1 dlouhá váže pravá 2 90 a bude brzda levá 5 tyč váže pravá 1 váže levá 1,50, levá 1,100, pravá 1,60, pravá 1,60, pravá 2,90, pravá 1, levá 3, váže levá 2,50, pravá 2 přes 60, levá 2, váže pravá 1,50, cíl. Ty krása.